Strana čtyři prázdný kruh, cvičení šest. Přečtu zadání. Nakresli kroužky. Ale v tom zadání, v tom kroužku si mohu přečíst, že je tady napsáno čtyři muchomůrky. Na velkém pergamenu opravdu matýsek si vybere vždycky čtyři muchomůrky, které jsou nejblíž. A dává je do toho kroužku. Tak to tak uděláme vybereme si tušku a jdeme na to. Já si vyberu tuhle, tuhle, tuhle a tuhle. Raz, dva, tři, čtyři. A první kroužek. Tak vybereme si ještě jinou. Tuhle, tuhle, dva, tři, čtyři. Tak, tady mám čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři. Takže tyhle ty čtyři dám do kroužku. A zbyly mě tady čtyři, jedna, dva, tři, čtyři, ano. A jak pak to uděláš ty, stejně jako já, A nebo si to vybereš jinak a budeš dělat jiné kroužky s jinými čtyřmi muchomůrkami. Hm, nevím.